Dobré poledne u počasí. Nejtepleji je momentálně na Mělnicku, třeba i ve středních Čechách. V Kralupech nad Vltavou je teplota 15 stupňů Celsia. Na ostatním území zůstávají teploty mezi 7 až 13 stupni. Na Přimdě na západě Čech je polojasná obloha a skoro jasno nebo polojasno je také na Osoblažsku. I tady se už oblačnost rozpustila. Je také více míst, kde svítí slunce. Je to celá jihozápadní polovina Čech, té severovýchodní a na většině území Moravy a Slezska zůstává stále ještě skoro zataženo anebo zataženo. Nad severním Německem už je připraven další pás mraku, který souvisí se studenou frontou. Ta se docela rychle blíží do střední Evropy nebo k Česku a postupně odpoledne a večer začne ovlivňovat počasí u nás od severozápadu. Do té doby ale bude hlavně v jeho západní polovině Čech polojasno až oblačno, jinde oblačno až zataženo. A při celodenní zatažené obloze se teploty nedostanou výš než na hodnoty kolem 10 stupňů Celsia. Jinde by ale měly vystoupit na 12 až 16 stupňů. Pozdě odpoledne a na večer budou zase mraky od severozápadu přibývat a večer může místy pršet. Vítr se z jeho západního postupně změní na západní až severozápadní. V noci bude studená fronta postupovat dále k východu, takže během noci bude postupně ještě doznívat v jihovýchodní polovině Česka. Tady bude oblačno až zataženo a místy bude pršet. Od severozápadu bude postupně mraku ubývat na polojasno až skoro jasno. A hlavně v Čechách se začnou místy tvořit mlhy. Teploty klesnou na 7 až 3 stupně Celsia. Tam, kde bude po větší dobu jasná obloha a taky se uklidní vítr, může být až plus 1 anebo minus 1 stupeň Celsia. V noci totiž bude foukat jen slabý západní až jihozápadní vítr. Sobota by po rozpuštění ranních mlh a nízké oblačnosti měla být poměrně slunečná. Bude polojasno, přechodně může být až oblačno, pršet by ale nemělo. Teploty už budou vyrovnanější než dnes. Vystoupí na 10 až 14 stupňů a vítr bude foukat jen slabý, buď severní, a nebo proměnlivý. Bioprozítřek je na jedničce, na nejnižším stupni. Rozptylové podmínky budou sice v noci a ráno mírně nepříznivé, během dne se ale zlepší na dobré. Tlak bude nejdřív slabě stoupat, odpoledne a večer začne naopak slabě klesat a slunce vyjde v 7 hodin 24 minut a zapadne v 18 hodin a 7 minut. Neděle a pondělí bude vypadat velmi podobně jako sobota. Opět se ráno a dopoledne budou udržovat mlhy nebo nízká oblačnost, které se postupně rozpustí a pak by mělo být polojasno, případně v neděli polojasno až oblačno. Noc bude chladná, teploty v noci na neděli plus 3 až minus 1 stupeň Celsia, odpolední 10 až 14 stupňů. V pondělí by pak mělo být o trochu tepleji, jak v noci, tak přes den. V noci kolem 3, odpoledne kolem 13 stupňů. V úterý pak přibude oblačnosti, ale pršet by mělo jen výjimečně. Začne se ale oteplovat. Na severu republiky sice budou teploty od 9 do 13 stupňů, ale na ostatním území mohou vystoupit až na 13 anebo 17 stupňů Celsia. Výhled na další dny příštího týdne ukazuje, že se k nám bude dostávat teplý vzduch od jeho západu. Ve středu by mělo být většinou polojasno, v noci kolem 7 a odpoledne teploty 17 až 21 stupňů Celsia, což už je nadprůměrně teplo pro toto roční období. Pravděpodobně budou v ohrožení i některé teplotní rekordy. Ve čtvrtek pak začne mraku přibývat, přidá se taky místy déšť anebo přeháňky, ale teploty zůstanou relativně vysoké. V noci kolem 8, odpolední teploty ve čtvrtek mezi 15 až 19 stupni, v pátek mezi 13 až 17 stupni Celsia. A ještě pohled do Evropy. Vydatně prší v Řecku a taky v Bulharsku a Rumunsku. Tady na některých místech platí oranžová, případně v Řecku nejvyšší červený stupeň výstrahy. Během 24 hodin tu může zejména na horách spadnout i přes 100 mm deště. Už teď se na některých místech rozvodnily řeky a potoky. A tady už je vidět studená fronta, která od severozápadu postupně přichází do střední Evropy a bude počasí u nás ovlivňovat během dnešního večera a noci na zítřek. Ráno bude ještě doznívat na východě republiky. Zároveň během zítřka se k nám rozšíří tlaková výše, ta bude mít zítra střed nad západní Evropou, bude zasahovat i k nám a přinese po rozpuštění ranních mlh a nízké oblačnosti poměrně slunečné počasí. A tak to by mělo zítra vypadat počasí ve střední Evropě. Teploty mezi 11 až 14 stupni. Tolik informace ode mne, hezké odpoledne.